Není tohle světlem opuštěná země? Stěží je vidět slunce. Kapitáne, dorazili už všechna má vojska. Téměř. Zbývá už jen pár lodí, které... Výborně. V první řadě musíme založit tábor a zajistit si náležitou obranu. Nevíme, co nás ve stínech čeká. Má víra ve světlo je neochvějná. Za čest a slávu! Jistě. Samozřejmě. Jaké je vaše přání? Stačí slovo. Jsi poslední z pásu. Není proč se kladět. Jistě. Skvělý plán. Za čest a slávu. Samozřejmě. Přišla spravedlnost. Není třeba se kladit. Za čest a slávu. Samozřejmě. Za čest a slávu. Samozřejmě. Čest a slávu. Hrozí tu něco. Za mého otce krále. Samozřejmě. Není proč se klanět. Světlo mi dává si. Hrozí tu něco. Jistě. Samozřejmě. Za čest a slávu. Samozřejmě. Jistě. Za čest a slávu. Jistě. Skvělý. Ale dovítrové. Tušil jsem, že na ně v téhle promrzlé pustině narazím. Za mého otce krále. Jistě. Za čest a slávu. Mizerný bída! Není třeba se klanit. Pocítíš mě? Ano, vládče. Jsi poslední z pásu. Za mého otce krále. Není třeba se klanit. Skvělý plán. Za čest a slávu. Skvělý plán. Ach, Zlatý důl. Tady si postavíme naši základnu. Jsme napadeni, kryjte se. Ať se propadnu. Vy nejste nemrtví. Vy jste všichni živí. Muradin. Nejsi ty Muradin Brusberg? Ani ve snu by mě nenapadlo, že nás přijdeš zachránit právě ty. Zachránit? Muradine, ale já vůbec nevěděl, že tady na vás narazím. To ani my ne, kámo. Ale tvá pomoc se nám hodí. Byli jsme napadeni a museli jsme se rozdělit. Ocením každou posilu, kterou mi můžeš poskytnout. To se ví, že ti pomohu, Moradine. Jdeme. Cože? Ano, pane. Postavte další farmy. Hurá, do práce! Není proč se klanět. Světlo mi dává sílu. Za čest a slávu.
Hurá, do práce! Jsem hotov. Tak já teda jdu. Tak jo. Jsem připraven. Co to je? Cože? Tak já teda jdu. Co to je? Dobrá, cože? Naše vojska jsou napadena. Ano, pane. Není hrdce. Člověka si to někdo pomáží. Jsi poslední spásou. Není proč se hlaně. Jsi poslední spásou. Světlo mi dává si. Jdeme na to. Tak jdem na to. Pustíme se do toho. Má víra ve světlo je neochvějná. Jaké je vaše přání? Zase práce? Ano, pane. Hrozí tu něco. Skvělý plán. Jistě. Samozřejmě. Jsem tu a jdi čekám. Připraven. Tak jdem na to. Jsi poslední spásou. Za čest a slávu. Jdeme na to. Má víra ve světlo je neochvějná. Jsem hotov. Jistě. Za čest a slávu. Vždy připraven. Ano, příteli. Co to je? Tak já teda jdu. Kampan? Provedu. Není proč se klaň. Vždy připraven. Co je potřeba? Zase práce? Ano, pane. Jsem hotov? Tak jo. Hrozí tu něco? Jsem tu a čekám. Světlo mi dává sílu. Zase práce? Jdi připraven. Co máte na mysli? Zdokonalení komplet. Už máte cíl? Pálte do ní! Jsi poslední spásou. Co byste potřeboval? Tak jo. Hrozí tu něco? Jdi ano, připraven. Vrátě. Světlo mi dává sílu. Má víra ve světlo je neochvějná. Jsi poslední spásou. Hurá, do práce! Cože? Co byste potřeboval? Ano, pane. Ano, pane. Do práce. Jsem hotov. Zase práce. Ano, pane. Je potřeba více zlata. Je potřeba více zlata. Zase práce. Dobrá.
Tak já teda jdu. Ano, pane. Hurá, do co práce. To je? Jsem hotov, ano, pane. Zase práce? Jsi poslední s pásou. Skvělý plán. Na člověka si poněkud pomalý, ne? Světlo mi dává sílu. Nabito a odjištěno. Co se děje? Jsem váš střelec. Ano, pane? Má víra ve světlo je neochvějná. Už máte cíl? Ano, pane? Co byste potřeboval? Jsem tu a čekám. Nabito a odjištěno. Jdeme na to. Není proč se klanět. Jsem tu hrozí a čekám. Něco. Za čest a slávu. Jdeme na to. Má víra ve světlo je neochvějná. Jistě. Čest a slávu. Jistě. Skvělý. Na člověka si poněkud pomalý. Samoz. Co se děje? Světlo mi dává sílu. Jistě. Skvělý. Jistě. Má víra. Jsem tu a čekám. Už je to lepší. Zarezavé mouci. Světlo mi dává sílu. Samého otce krále. Hrozně. Není proč se klanět. Jsem tu a čekám. Hrozí tu něco. Jsi poslední z pásu. Co se děje? Má víra ve světlu je neochvějná. Na člověka si poněkud pomalý, ne? To jsou oni. A nemrtví na ně stále útočí. Tak do toho, chlapi, ti trpaslíci potřebují pomoc. Má víra ve světlo je... Co se děje? Tak jdem na to. Není proč se chvat. Jdeme na to. Světlo mi dává sílu. Na člověka si poněkud pomalý. Není proč se chvat. Zdokonalení komplet. Naše vojska jsou napadena. Rozkazy? Jistě. Mizerný bídáku. Jsi poslední z pásu. Ano, vládče. Co to je? Tady nemohu, tak já teda jdu. Ano, pane. Má víra ve světlo je neochvějná. Co je potřeba? Ano, vládče. Jsem připraven. Co se děje? Není proč se klanět. Není třeba se klanět. Jsem hotov. Jsi poslední z pásu. Má víra na ve světlo je neochvějná. Na člověka si poněkud pomalý, ne? Hrozí tu něco. Jdeme na to. Výzkum dokončen. Na člověka si poněkud pomalý, ne?
Tak jdem na to. Jaký máme letový plán? Světlo mi dává sílu. Stačí slovo. Není proč se klanět. Samozřejmě. Co je potřeba? Jsi poslední s pásou. Ano, vládče. Jak mohu pomoci? Není proč se klanět. Jsem tu a čekám. Jdeme na to. Co se děje? Jsem tu a čekám. Světlo mi dává sílu. Jdeme na to. Jsem váš střelec. Má víra ve světlo je neochvějná. Co byste potřeboval? Naše vojska jsou napadena. Hrozí tu něco. Co se děje? Světlo mi dává sílu. Na člověka si poněkud pomalý. Jsi poslední spásou. Jsem tu a čekám. Má víra ve světlo je neochvějná. Jsem připraven. Světlo mi dává sílu. Za čest a slávu. Ano, pane. Dobrá. Ano, pane. Co to je? Tak já teda jdu. Jsi poslední spásou. Na člověka si poněkud pomalý. Co se děje? Světlo mi dává sílu. Hrozí to něco. Na člověka si. Tohle musí být to místo, kde se skrývá Melganis. Srovnáme to tu se zemí. Má víra ve světlo je neochvějná. Jdeme na to. Jsem vážný. Jsem hotov. Naše vojska jsou ano, na pasu. Ano, pane. Práce. Hrozí to něco. Má víra ve světlo je neochvějná. Světlo mi dáváš. Za čest a slávu. Slovo. Útok! Ukažte cíl! Jsi poslední z pásu. Naše vojska jsou napadena. Cože? Co je potřeba? Na člověka si poněkud pomalý, ne? Tady máš, ty parchante! Zase práce? Já jsem... Jak mohu pomoci? Odporné bestie! Ano, vládce, jsem hotov, cože? Zase práce? Smlouva je spečetěna. Má víra ve světlo je neochvějná. Samozřejmě. Hrozí to něco. Skvělý. Jsi poslední z pásu. Naše vojska jsou napadena. Jsem připraven. Odporné bestie. Udělám, co budu moci. Má víra ve světlo je neochvějná. Samozřejmě. Hrozí to něco. Naše vojska Volá jsou napadná. Konečně. Konečně. Spojme své síly. Konečně. Konečně. Spojme své síly. Konečně. Spojme své síly.
naději. Má pomsta bude vaší. Volal jste? Jsem tu a čekám. Tak to by bylo, Muradine. A co vy jste tady vlastně pohledávali? Tak tedy dobrá, kámo. Někde v téhle ledové pustině je starověká brána. Ta pravděpodobně přenáší do tajné kopky, kde leží runový meč nazývaný Mrazivý smutek. Přišli jsme sem, abychom Mrazivý smutek získali. Jenže čím víc se blížíme k bráně, tím víc potkáváme nemrtvých. Princi Artasi, po Melganisovi není ani stopa. Na tom nesejde. Nemůže se přede mnou skrývat na věky. Kapitáne, chci po vás, abyste tady postavil naši hlavní základnu. Ano,